To je tajná informace, Mixer. Jo, šš. Pozor. Ty vole, Hele, ty slučko. Já ne, to netrefil, vole! Oba dva se ho minuli úplně tak na sračku, vole. Teď si zabil na kolem 44. Co si děláš, prdel? Já ho blindnul prostě. Kde jsi to našel, to je to za barákem. LOL, to jsem přežil, jak ty krávo? Cože? To nevím, jak jsem přežil vážení teda, vole. Azíkem ty víš? Já se nabije jeden náboj, jestli si ještě, že už mám jenom to. Jdeš do vody! Cípni! Nemůže střílet pod vodou. Proč nemůže střílet? Nice. Já mám toho střelce. Oh, well played! Yes! Klasická J6, kámo, vole. Prostě jedeš, vole, a všechno padá, vole. Ty vole. Holy shit, ty pičo, vole! To si děláš kozy! LOL! Ty vole, no tak toto ne, vole. No ty vole, to jsem nežral, ty vole, houby s mákem, ty krávo.